Těžko uvěřit, že léto už skončilo. Ten čas letí jako o závod. A mouchy letí na banány. Ne zrovna já. Teda, řekl bych, že banán by byl radši upeklej. Ty si prostě nedáš pokoj, že? Hele, Hruško, proč ho chceš odpojit od přístroje? To jsem nebyl já. Přesně, chlapci. Přímo tamhle. Výborně, tam to nechte. Hej, co do škeble děláš v naší kuchyni? V naší kuchyni? Bývávalo, chlapče. Nahoďte to, chlapi. Ty jo, v naší kuchyni se nějak rozškeblilo. Jsem Honza Škeblák. Velký zvíře v kasinovém odvětví už od doby Frantifíka. Jo, ale proč jste tady? No, snad by sis o tom měl promluvit s mými kolegy. Slávkami! Padej, nebo dostaneš přešťopku. V kasínu můžou zůstat jen hráči. Jo, vyhrali. Vypadněte, nebo uvidíte. Ticho, aspirante! Co to děláš? Grapefruite! Hele, jestli tu někdo má mít svaly, pak jsem to já. Jo, jdi do Glutea Maxima! Chlapi, tady máte pár žetonů na mě. Odpočněte si, zahrajte si. No, já nevím, vypadá to jak pěkná levárna. Neměj strach, bude to naopak pravárna. Ajaj, zdá se, že máme dalšího výherce. Jé, ty zlaté penízky chutnají jako čokoláda. Další. 21. Tak to je boží. Asi by ničemu neuškodilo, kdybychom si taky zahráli, co pomeranči? Pomeranči? Jo, Hruško, kostky jsou vrženy. Chápeš? Je. Yeah. Tak to má být. Všichni si to tu užijte. Bingo, já mám. Super, je to celkem sranda. Další, ne, počka, prší, ne, žoli. To lepná. Pojď, tak pojď. Prohrál jste. To ne. Všechno jsem tu utratil! Velký prachy, velký prachy, velký prachy, velký prachy! Aha, všechno jsem prohrál! Do pytle! To byl můj poslední žeton! Táhni, vagabunde! Počkej, potřebujem trochu víc mincí a vyhraju to zpátky, jsem si tím jistý! Proč si raději nenejdeš nějakou práci, ty hýpíku, jako já, nebo zakrsí jabko? Zraňuje moje ego a můj zadek. Hele, kam se mi rozkutálili žetony? Škeblák je vykutálený jak jeho prachy. Vidíte? Já vám říkal, že to není dobrý nápad. Naše prachy jsou v prachu. Zaprášilo se. Ale. Jestli pak to není náš malý citrusový přítel a jeho parta stroskotanců. To ale nebylo fér. Obalamutil s nás. Nejsi nic jinýho než lump. Nejsem žádný lump. Jen jsem vám přišel sebrat kuchyň, všechny vaše peníze a dohromady všechny vás vyhodit na ulici. Hej, nepřijde ti to trošku škeblácký? A už dost, chytráku. Neměl by ses vypařit. Vypařit? Co si to dovoluješ? Měl bych... Ára! Co? Ne! Ajaj, tak tomu říkám pořádně si zapařit. No, řekl bych, že jsme dnes dostali pořádnou lekci. Uf, já teda jo. To mi povídej, to byla ta nejlepší práce, co jsem kdy měl. Ajaj, je mi nějak šoufl. Ne, pojď. Nož.